Četář je odhodu, granát už připraven. Granáty! Granáty! Právě se nacházíme ve vojenském výcvikovém prostoru Hradiště, kde jednotky z 33. výsadkového praporu plní úkoly komplexního polního výcviku. Komplexní polní výcvik je zaměřen na střeleckou přípravu, jako jsou střelby z ručních, tak i lafetovaných zbraní a hod ručního granátu, dále na taktickou přípravu a zimní přežití. Součástí jednotek vyvedených do VUJ Hradiště je 33 příslušníků z roty aktivních záloh. V rámci tohoto cvičení 4. výsadkové roty aktivních záloh, tady v rámci tohoto cvičení máme za úkol procvičit metodiky sýrí, postupy personal recovery a samozřejmě nedílnou součástí jsou střelby družstev a samozřejmě taktika. Samozřejmě zaměřená na hlavní taktické činnosti výsadkových jednotek, to je přepad a léčka. Tak, v současné době tohle je 4. cvičení v tomto roce, a tohle 4. výsadkové roty aktivních záloh a tohle je 2. cvičení, které pořádáme v rámci vyvedení jednotek celého praporu. Teď se tady, jak jsem říkal, je 33 záložáků, u některých je to první cvičení v tomto roce a vůbec u 43. výsadkového praporu. Samozřejmě jsou tady takoví, kteří už prošli všema cvičeními, které jsme zatím organizovali.